kuracja pójdą. Ten mi wormi. Wynikaj. A nie! Jo, tady je hodno. Ušli mi, prosím tě. Čuráci a píči. Ušli mi ho, prosím je. Počkejte, ti prosila. To dostal od Lukáška, nebo od koho to dostal? Od Lukyho to dostal, ale. Od Lukyho dostal. Luky, nahraj mi přes Bluetooth čuráci a píči. Ty a ty jsou hustý. Počkej, já to musím najít.